Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde se dneska podíváme na život a dílo slavného českého spisovatele Bohumila Hrabala. Nebudeme probírat konkrétně jednu knížku, to necháme na příští týden podle toho, co si napíšete, ale chci jenom ve stručnosti probrat takové ty základní údaje, které potřebujete vědět k maturitě. Je to by asi kratší díl, protože mě minule vyčerpal půlhodinový Dostojevský. Takže Hrabal se narodil v roce 1914, byl to nemanželské dítě, jeho otec byl nějaký rakouský voják, tuším, ale nikdy se k němu nehlásil, ale jeho maminka si potom hnedka se oženila za pana Hrabala a Bohumil, tuším Kilián byl předtím, si vzal otčímovo příjmení. Tak, vlastně jeho rodiče se seznámili v pivovaře, no, a tam taky a žili v Nymburku. Matka tam pracovala jako nějaká účetní a otec se vypracoval taky z účetního až potom na správce a ředitele toho pivovaru. A tohle znáte i z jeho děl často, k tomu se potom vrátím, autobiografická díla, jestli s tím termínem pracovat, ale každopádně v Nymburku se odehrává řada jeho pros a zároveň tam vystupují i pod různými jmény některé skutečné postavy z Hrabalova dětství. Samozřejmě nejvýraznější je strýc Pepin, bratr Hrabalova otčíma, který se za nimi přistěhoval, když mu bylo asi 10 let Hrabalovi. Pepin, ten se vyskytuje třeba v Postřižinách nebo v Utrpení starého Wertera, a.k.a. taneční hodiny pro starší a pokročilé. Tak, když byl na střední škole Hrabal, tak byl velice špatný student. Několikrát propadnul a maturitu dodělal snad až když mu bylo 22 let. Takže pokud třeba propadáte, tak nezoufejte, třeba z vás jednou bude světoznámý spisovatel. Ale potom očividně se spravil trošku, začal číst nějakou kvalitnější literaturu, poprvé až někdy v těch 22 letech, a začal studovat práva v Praze. A jak tomu bylo s většinou spisovatelů, shodou okolností, tak studoval práva, ale zároveň chodil i na přednášky z dějin literatury, z dějin umění a z estetiky. A práva nakonec dokončil, ale až v roce 1946, kdy mu bylo 32 let. To počítání, prosím tě, vystřihni. Ale tady už to nebylo, tak pozdě nedokončil vejšku proto, že by špatně se učil, ale očividně mu do toho vlezla válka, kdy byly vysoké školy uzavřené. A jako právník se ale nikdy neživil, přestože to bylo tedy judr. A on vystřídal celou řadu povolání, než se stal spisovatelem na plný úvazek, ale tomu došlo až někde v 60. letech. A opět, pokud máte rádi tu pozitivistickou metodu, to znamená, že si vykládáte dílo skrze autora, tak u Hrabala to budete milovat. Jo, za války ještě pracoval jako nějaký dělník na trati. Očividně ostře sledované vlaky, že se tady nabízí. Pracoval i nakladně v tom, jak se tomu říká, v hutích, v kladenských hutích, pracoval jako nějaký pojišťovák, pojišťovací agent, dělal kulisáka v divadle, případně pracoval ve sběrném dvoře. Opět pozitivisté, příliš hlučná samota, očividně protagonista té knížky pracuje ve sběrném dvoře. Ale jak říkám, v těchto videích my s touhle metodou moc pracovat nebudeme. Ještě před válkou první jeho tvorba byla především básnická. Ale tyhle básničky on publikoval někdy v těch nějakých okresních periodikách, jo, v nějakých těch místních novinách. Ale jak jsem třeba zmiňoval u Wolkera, že většinu těch svých děl napsal v době, kterou nazýváme juvenilní, to znamená v době, kdy u jiných básníků ty texty potom přehlížíme a říkáme, že to ještě není jako autor s vyspělou poetikou. Jo, tak třeba tohle je případ Hrabala, protože ty jeho básničky předválečné to už dneska čtou asi jenom nějací odborníci na Hrabala, jo, ale že by to jako byla nějak součást jeho díla kanonického, to úplně ne. A paradoxně ještě na konci 40. let, kdy už se začínal profilovat jako nějaký svébytný autor s nějakou vlastní typickou poetikou, tak první dvě jeho díla opět ještě byla básnická. A zároveň třeba i první verze Příliš hlučné samoty, pokud jste to nevěděli, taky napsal taky jako poezii. Až později, to, daleko později to předělal do prózy. Ale teďka, já sám nevím, protože obecně ve slovnících, ať už je to slovník českých spisovatelů po roce 45 nebo v naší olomoucké učebnici Panorama české literatury, tak v obou se uvádí, že první dvě knížky, které vydal v samizdatu, tak byly
vlastně epos epické básně Bambino di Praga a Krásná Poldi, nebo Poldi, to je jedno, ale já jsem s tímhle dojmem žil asi 10 let, že tohle byly jeho první dvě publikované knížky, samizdatově teda publikované, ale potom já jsem pracoval několik let v reví Aluze, to je literární časopis, a přišla na tam studie od docenta Františka Všetičky a on tam zmínil jenom, že v roce 63 vyšel Hrabalův debut Perlička na dně a já když jsem udělal korektury, tak jsem mu tam napsal, že si myslím, že se uvádí, že jeho debuty jsou Bambino di Praga a Krásná Poldi a on mi odpověděl, pan docent, něco ve smyslu, že tyhle dvě publikace jsou někdy na úrovni lidové slovesnosti nebo tak něco. Jako, že se neví, jestli to vůbec vyšlo. Takže já nevím, co si o tom mám myslet. Já nejsem vůbec odborník na Hrabala a ani nemám přečtené veškeré jeho dílo. Každopádně oficiální jeho prvotina vyšla až v roce 63. No. S tím samizdatem nevím, jak to bylo. Tak, a už jsem teda začal samizdat, takže v 50. letech on se Hrabal začal stýkat s osobnostmi, jako byl Jiří Kolář, Emanuel Frinta, Egon Bondy, no třeba Vladimír Boudník. Jo, to byli spisovatelé nebo výtvarníci, umělci, performeři, jakkoliv to chcete nazývat. Hlavně Kolář byl takový renesanční člověk. No, Boudník to nebyl spisovatel, to byl hlavně výtvarník. A mimochodem Hrabal o něm potom napsal esejistickou knížku Něžný barbar. Ale očividně tato jména, která jsem říkal, tak jestli už jste se třeba učili druhou polovinu 20. století v literatuře, tak víte, že to jsou jména spojená jednak s experimentem, ať už je to Frinta nebo Kolář, ale taky se samizdatem, že Bondy, Boudník, Hrabal, to byly významné osobnosti té první fáze českého samizdatu. Ale o tomhle už jsem mluvil v díle, kde vyloženě jsem mluvil o samizdatu, takže teďka už to nebudu dál rozebírat. Ale jo, ze společnosti těchto lidí už můžeme hádat asi, jakým směrem směřovala Hrabalova poetika. Hodně k nějaké koláži, k experimentu a těžko definovat Hrabalovu tvorbu z té doby, protože ono v té době mu skoro nic nevycházelo. Jak jsem říkal, začal publikovat až v 60. letech. Ale zkrátka Hrabalova poetika je naprosto svébytná. Hrabala poznáte, ale pokud bychom chtěli říct, že byl někým ovlivněný, tak to byly právě autoři jako Jiří Kolář nebo Egon Bondy a spousta dalších. Cokoliv dneska říkám v tomhle videu, tak opět jenom jsem velice na povrchu, protože Hrabal publikoval tak neuvěřitelné množství knížek, že se v tom může orientovat fakt jenom někdo, kdo vyloženě se specializuje na Hrabala. Tak a teďka už teda konečně k jeho aktivní kariéře. Takže první knížka oficiálně mu vyšla až v roce 1963. No, což je zatraceně pozdní debut, až v 50 letech debutoval. A to byla knížka povídek Perlička na dně. A hnedka ten samý rok, nebo o rok později, vyšla další sbírka povídek Pábitele. No a z 60. let pochází řada jeho nejslavnějších děl. Jo, samozřejmě všichni znáte aspoň název Ostře sledované vlaky, Taneční hodiny pro starší a pokročilé, nebo třeba Inzerát na dům, ve kterém už nechci bydlet. Ale tohle budete znát spíš pod názvem Skřivánci na niti. No, protože to bylo částečně sfilmované pod tímhle názvem. A očividně Ostře sledované vlaky byly taky sfilmované a dostal za to Jiří Menzel Oscara, že jeden z nejslavnějších českých filmů. Ale pak samozřejmě přišla invaze v 68. a po těch dvou letech nejistoty 69-70, kdy to bylo takové všelijaké, tak začal normalizace a Hrabal opět zmizel z veřejné scény. No, to byla zvláštní situace pro něj, protože on v 60. letech byl celebrita naprosto. Mohl cestovat po světě a stály se fronty na jeho knížky. A všichni mu říkali, jak je skvělý spisovatel, i když samozřejmě našli se kritici jeho díla, především mezi katolicky orientovanými spisovateli. No. Ale najednou teda Hrabal musel zmizet z oficiální scény. A tohle se týká vlastně všech spisovatelů v 70. letech. Myslím všech spisovatelů, kteří tvořili nějaké hodnotné dílo. Samozřejmě i v 70. letech někteří autoři mohli publikovat, ale to byly veskrze režimu poplatné svině, které psali mizernou literaturu. Jako třeba Karel Sýs, který si byl teďka na Hradě pro státní vyznamenání. Ale teď jsem byl trošku osobní, pardon. No, takže Hrabal v 70. letech musel začít publikovat v samizdatu samozřejmě. Jo, především v edicích Petlice a Expedice a z těchto dvou samizdatových edic to potom přibírali i některá exilová nakladatelství. Především samozřejmě v Kanadě, v Americe a v Německu. No. A jak jsem říkal, Hrabal vlastně patří k nejúspěšnějším českým autorům ve světě.
vedle třeba Haška nebo Havla nebo France Kafky, i když u Kafky samozřejmě nevíme, jestli můžeme říct, že to byl český autor, to už jsme taky probírali. A tohle samozřejmě souvisí s tím, že vlastně v samizdatu ta jeho díla vycházela. A jeho texty jsou přeložené do spousty jazyků. Myslím, že i některé filmy nejsou přímo české. Myslím, že existuje film Příliš hlučná samota, který je anglický, ale možná i kecám. Too Loud a Solitude. A, nevím. Ale takže teda v těch 70. letech už přece jenom Hrabal začal stárnout a podobně jako jiní autoři, jako třeba Jaroslav Seifert v té době, tak začal psát texty, řekli bychom, bilanční. Mimochodem, mezi Hrabalem a Seifertem je daleko víc nějakých podobností, než by člověk očekával, na to, že oba měli naprosto jiné estetické i filozofické konceptualizace a východiska. Kdybyste třeba nevěděli, o čem psát bakalářskou práci, pokud jste studenti češtiny, tak tohle by mohlo být téma. Ale zpátky k těm bilančním prózám. A z téhle doby, myslím, jsou tři nejznámější prózy Hrabalovy. A o všech bych řekl, že jsou bilanční, ale všechny tři jsou úplně jiné. Jsou to samozřejmě postřižiny. A postřižiny, to je takový ten typ prózy, románu, který obvykle nazýváme autobiografický. A je v tom něco z té poetiky třeba Poláčkova Bylo nás pět, nebo Na krásné modré dřevnici od Antonína Bajaji. I když na rozdíl od Dřevnice a od Poláčka, tady nejsou jako protagonisté děti. Jako je to viděné částečně dětskýma očima, ale hlavní postavy jsou dospělí. Ale je to prostě taková, nesnáším ten termín, ale jakože laskavá próza. A vždycky, když se řekne laskavá, tak mě nevím, proč naskočí Zdeněk Troška. To bych vážně nechtěl, tuhle spojitost vytvářet mezi Troškou a Hrabalem. Ale to je jedno. No a takže bilanční je tahle próza postřižena z toho pohledu, že je to takový, vlastně takové ohlédnutí za mládím. Další typ bilanční prózy je román Obsluhoval jsem anglického krále. A pokud jste četli nebo viděli film, tak víte, že postřižiny Obsluhoval jsem anglického krále, ač tedy jsou bilanční, tak jsou úplně rozdílné. Jo, Obsluhoval jsem anglického krále, to je spíš knížka, že je hlavní hrdina, dítě se jmenuje, Pikolík, hotelier, tak on je takový muž bez vlastností. Takový člověk, který není ani dobrý, ani zlý a vlastně nikdy nic velkého v životě nevykoná. A my spíš jeho prostřednictvím se díváme na to, jak plynuly dějiny 20. století a jaké bylo postavení takového malého člověka v rámci těch velkých dějinných událostí. No a zároveň taky vidíme vlastně pomalý vývoj toho protagonisty. Jo? Je to autodiegetické, takže vypravěč je sám dítě, který to zároveň ale vlastně ten svůj život nějak nehodnotí, on nekomentuje, on ho zkrátka jenom fakt podává relativně bez emocí. Jo? A třetí typ bilanční prózy je podle mě asi nejslavnější nebo nejlepší dílo Hrabalovo Příliš hlučná samota. A v Příliš hlučné samotě opět máme hrdinu starého muže, který pracuje, že ve sběrných surovinách, balí papír. A tohle je zase úplně jiný typ textu. To je hodně filozofické. Někteří autoři říkají, že v tom je hodně z France Kafky. Zároveň tam vidíme i ten postup koláže, který známe od Jiřího Koláře, třeba jak jsem zmiňoval. Jak balí ten papír, tak vytváří koláže z těch knížek, které mu tam přistávaly postupem času a které on si schovával, ten protagonista jménem Hantě. No a zároveň pak vlastně na konci té knížky udělá takovou radikální performanci a udělá vlastně koláž sám ze sebe, z vlastního těla. Ale do tohle nebudu zabíhat, pokud chcete, tak můžeme udělat Příliš hlučnou samotu jako samostatný díl. Ale opět, tohle je dílo, které vychází z jiné poetiky než postřižiny nebo anglický král. Takže tohle by byla 70. léta. No a potom samozřejmě Hrabal publikoval jak o život. Na konci 80. let a na začátku 90. let tak psal spousty knížek, spousty textů. Já jsem si ho přečetl ani ne polovinu. Jsou to často eseje, memoáry, rozhovory. A zároveň po revoluci se stal takovou celkem významnou osobností veřejného života. On sedával v té pražské slavné hospodě u Zlatého tygra. Dodnes existuje a prý tam mají nejlepší plzeň na světě, ale nevím, nikdy jsem tam nebyl. Ale zároveň opět cestoval, ještě na stará kolena se podíval do Spojených států a i se setkával s významnými světovými politiky, s Václavem Hamlem, s Billem Clintonem, s Madeleine Albrightovou. A zemřel v roce 1997. On vypadnul z okna v nemocnici a
Ono se asi ani neví, jestli to byla sebevražda. Myslím, že první verze byla, že krmil holuby a přitom vypadnul. Potom se začalo říkat, že spíš to asi byla sebevražda, ale to nám může být úplně jedno. Takže tolik stručně k životu a teďka takové ty úplně základní informace, které musíte vědět jenom pokud budete zkoušení zhrabala ve škole nebo pokud o něm máte nějak stručně mluvit u maturity. Tak zaprvé to je ten termín, který nemám moc rád, ale protože mě zní kýčovitě, ale to je to slovo pábitelé. No. Pábitelé původně to slovo znamenalo kuřáci, ale on změnil Hrabal jeho význam a začal tak nazývat hrdiny, určitý typ hrdinů svých knížek. A ono je těžké toho pábitele nějak definovat. Obvykle jsou to muži, staří nebo ve středním věku, kteří se tváří jakože zcestovali svět, i když to často není pravda a mají spoustu zábavných historek a jako narrativ v jejich podání je nejdůležitější způsob prezentace. Oni furt vyprávějí nějaké příběhy, ale takové velice zmatené, prokládané různými pseudofilozofickými úvahami a zabíhají i do úvah o filozofii, o náboženství, ale naprosto to pokřivují. A i ten způsob, jak oni mluví, je takový, říká se, přerývaný, nekoherentní. No, že ten jejich projev je plný anakolutů a zeugmat. Zeugma, maturanti z minulého roku. Jo, vyšinutí zvětné vazby. Zároveň taky se říká, že v promluvách těch pábitelů se někdy uplatňují metody nějakého jako pozdního surrealismu nebo nějakého asociativního psaní. No. A ono těžko definovat pábitele, protože jako pábitel se označuje třeba ten Street Pepin, ale zároveň jako třeba druh pábitele se označuje i Hantia z Příležušné samoty. A pokud se četli, tak víte, že to jsou naprosto rozdílné postavy. Je ten Street Pepin je takový ten bodrý street, který má ty své medvídky koaly a vypráví o těch indech, jak ucívají ty voly v kostelech, nebo jak on to říká. Je úplně zmatené fakt vyprávění, zatímco ten starý Hantia je takový autodidakt, filozof a myslitel a umělec nedoceněný. To jsou úplně jako jiné typy postav. Jo. Takže těžko říct. A ještě co se týče té přerývané mluvy, tak to se taky obvykle uvádí jako takový typický znak Hrabalových pros, že on si velice volně pracoval se syntaxí, jo, s větnou stavbou. Už jsem to zmínil, ta vyšinutí zvětné vazby, a třeba velice známá knížka Hrabalova jsou ty hodiny tance pro starší a pokročilé, pardon, taneční hodiny pro starší a pokročilé, kde opět ten vypravěč je nejspíš ten Street Pepin. On to vydal v několika různých vydáních a myslím, že v některých vydáních není odhalené, kdo mluví, ale v jiném vydání je odhalené, že to je Pepin. A ta knížka je specifická tím, nebo knížka Krátká proza je specifická tím, že je celá napsaná jedním dlouhým souvětím. Jo, není v ní jediná tečka. A i zakončená je třemi tečkami. Jo, takže tohle je opět trošku specifické pro Hrabala. A druhá důležitá věc týkající se Hrabala je ta, že to jeho dílo, ač vy obvykle poznáte, že to je Hrabal, třeba z nějaké ukázky, kterou vám předloží u maturity, tak ty jeho prózy jsou strašně různorodé. Jo? Někdy píše naprostý experiment, jak jsem říkal, třeba celá kniha napsaná jedním souvětím. Někdy je to experimentální do menší míry, někdy je to vyloženě idylické, ale třeba próza novela Ostře sledované vlaky, to jakoby ani nebyl Hrabal, jo? Protože to je napsané velice, jak to říct, uhlazeně, jako ze spisovatelskou kázní, jo? A působí to propracovaně a uceleně a úplně jako nechápete, jak je možné, že tato knížka vyšla ve stejném roce jako Taneční hodiny pro starší a pokročilé, no. Jako nevím, jak přesně definovat dvěma větami Hrabalovu poetiku. Řekl bych různorodá, heterogenní, ale přesto specifická, což je, myslím, celkem neobvyklé. Takže, jak jsem říkal, dneska to bylo jenom stručně. A pokud chcete, tak se příště podíváme na některou z jeho knížek podrobně. Nabízím Ostře sledované vlaky, Taneční hodiny a nebo Příliš hlučnou samotu. Nechtějte po mně, prosím vás, postřežiny, protože jestli jsem je četl, tak jsem to úplně zapomněl a nemám je tady v Číně, takže nemůžu sloužit. Obsluhoval jsem Anglického krále, si sice trošku pamatuju, ale ne tak dobře. No, takže jednu z těch tří knížek, kterou jsem zmiňoval, bych byl radši. Ale pokud nechcete už další knížku, tak uděláme příště něco jiného. Takže najdete nás na Facebooku, na YouTube, očividně jste na YouTube, že jo? A na stránkách na potítku.cz a vy nás taky můžete podpořit na Patreonu. Jestli se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, sdílejte. A jestli u tohohle videa bude 50 000 lajků,
tak udělám Homérovu Odysseu.